Ať si modla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Rovnou na začátku vyrátí chci říct, že na mém e-shopu chapadlák.cz je teďkon můj merch v akci, takže tady ta čelenka s chobotničkou je tam třeba za 95 korun a moje plátěné tašky jsou tam taky, myslím, že za 115-125 korun. Takže určitě mrkni a dneska se dáme do videa. Dneska se podíváme na to, co říká ČSFD o hodnocení filmu Harryho Pottera. Chtěla bych z toho udělat sérii, takže bychom se podívali na všech 8 filmů, ano, říkám 8, protože 7. díl byl rozdělený na dvě části a samozřejmě nedáme si to dobré hodnocení. To bychom jenom četli samý potrhecký vyznání. Podíváme se na to, co říkají úplně ty nejhorší hodnocení na film Harry Potter a kámen mudrců. Jdeme na to. Najela jsem si na stránku česofero.cz, zadá mi tady kámen mudrců, Potter a kámen, dobře, Potter a kámen. Zajímavé, to mi připomíná film R. A kámen je určitě taky nepřítomen. Dáme si tady kámen mudrců. O, má to 79%. 82. nejoblíbenější film na ČSFD. Já se nedivím, první díl Harryho Pottera je velká topka, protože herci ještě neviděli, do čeho jdou a vypadá to, jako kdyby opravdu byli poprvé v bradavicích. Jdeme se teda mrknout úplně na ty nejhorší hodnocení. Jak se to tady dělá? Tak, tady musí být někdy nějaký filtřík. Tady komentáře, 1139 komentářů. Wow. Nedivím se. A dáme si tady podlehodnocení. Podlehodnocení nám vyjelo teda úplně od nejlepšího, chápu to. Takže si tady dáme tady 57 stránek, dáme si teda tu poslední stránku. 57. stránka je opravdu ta poslední. A začneme od konce. Jak si můžete všimnout, ano, vyjíždí mi tady stále a pořád reklama na Hagrida, který se mi hrozně líbí, ale už se mi nelíbí ta cena. Jako 4,5 tisíce se mi nechce dávat, i když ta socha... je úžasná. Jdeme se podívat na ty komentáře. Úplně poslední komentář, nejhnusnější. Začínáme teda komentářema, které ani nemají žádnou hvězdičku, ani nemají slovíčko odpad. Jo, to jsou hodně starý teda komentáře. Jo, rok 2012, 2008, 2007, jo, je to pěkný. Nejhorší komentář, který tady je, tak je od uživatele EV23. Nejsem příznivcem podobných příběhů, knihu jsem nečetla a film nedokoukala, takže nehodnotím. Jen zkrátka dost dobře nechápu, co všichni na tom Potterovi mají. Je to životní styl. Tak proč to vůbec píšeš tenhle ten komentář, když je ti to úplně jedno a nechápeš, o co jde? Další komentář, který tady je. Tak toto šlo absolutně mimo mě a žiju. Tak to gratuluju. Kdybych měl celou tuto sérii popsat jedním slovem, bylo to slovo nuda, protože píp, takhle jsem se nenudil už píp dlouho a nejsem žádný píp, abych píp nad mladým nezajímavým Radcliffem. Zkrátka mám chuť hodit z tohoto filmu šavly a potom si hodit mašly. A chceš ji uvázat? Já bych ti ráda uvázala, protože... tvůj slovník je výtečný. První setkání Aneb s bleskem na ksichtě, do píp dojdeš. Dále se dozvíme, jak bleskosvat k rektální rohuce přišel a další kýčoidní fůze. K největším momentům patří osedlání smetáku a zábavné honění, nikoli v klacku, ale zlatých kuliček. Tady má nějaký mindráky, chlapec. Jojo, to se občas stává. Já absolutně nechápu, proč lidi, kterým se absolutně nelíbil film, musí psát takovýhle hnusný komentáře, aby snížili hodnocení toho filmu. Tak na to nekoukám, ne? Tak nestrácím vůbec absolutně svůj čas koukáním na něco, co mě nebaví. Stejně, koho nebaví tohleto video, stačí tady kliknout na křížek a nemusíte psát hnusný komentáře. Proč byste to dělali? Proč byste strážili toho tvůrce? Proč byste strážili ten film? Nechápu absolutně tady tu toxicitu na internetu. Pokud se mi něco nelíbí, stačí křížek. Jdeme si vybrat něco jiného. Kdybych měla jít od konce úplně, tak bych asi brečela za chvíli. Všechno špatně. Lepší britští herci se zaprodali debilnímu mainstreamu. Hloupá učitelka si splnila celoživotní sen a vydělala miliony na lidské hlouposti. Víc v tom není, je mi líto každého, kdo se na tom podílel, protože horší už to snad ani být nemůže. Tento komentář je ze 14. ledna 2013. Jo, zajímalo by mě, kde seš, Josie Edmonds. Opravdu by mě zajímalo, kde jsi, o 8 let později, jestli jsi něčeho dosáhnul. Tady další. Fintil napsal, milovaný Harry, tak jsme se poznali, užili jsme si to spolu a už se doufám nikdy neuvidíme, milující Fintil. A proč si jako dal odpad? Ježíš Maria, tak to nebylo tak hrozný, ne? Další, Galiano.
Tento snímak si jiné hodnocení jako odpad nemůže zasloužit. Typická komerční píp s neuvěřitelným příběhem, který všichni spapali i s navijákem. Je to prostě zlé, dětské, zaostalé. Proč? Tady to vždycky hodnotí lidi, kteří absolutně nesnášejí fantasy svět. Pak je tady dlouhatánský komentář, který se mi ani nechce číst, protože bych chtěla zvracet za chvíli. Nebudu se rozepisovat o tomto fujkýči přes 2 hodiny utrpení, když jsme na tom byli se školou v kině. Potroští fanouškové prominou, ale mé hodnocení zní takto. Nechutný blábol největšího kalibru. A co tě zajímá, pane Gastovský? To by mě celkem zajímalo. Koukáš na šmouly? Ty jsou lepší. Tak tenhle ten týpek už má typický nick pro to, aby to bylo špatný. Má tady heroin. Pro mě zcela odpadová záležitost. Trapas, absence logiky a k tomu vykrádání všech literárních témat, které kdy vznikly. Paní Rowlingová podle mě není spisovatelka, ale pouze paní, co se mi líbí, to si půjčím. Humor pouze trapný, většina scén zcela nechutných a většina herců nekoukatelně hnusných. A kdo je hnusnej natolik, že by si na ně nemohl koukat? Z Harryho Pottera mi absolutně nepřipadá, že by vybrali ošklivý herce. Možná, že jsou tam všichni až moc hezký. No, až teda na Firenze, kterýho jsem čekala absolutně jinačího, ale jinak si myslím, že jsou to moc hezký herci. Třeba takovej Neville Longbottom, co z ní vyrostlo? Jeržik tady píše. O-S-T-U-D-A. Fanda knižní předlohy je producenty skopnu do smrtvého kanálu ponížení, kde se na něj režisér fešácky vymočí. Hnus. Všichni zúčastnění by se měli do jednoho stydět, že pracují na projektu s takovým přístupem ke čtenářovi divákovi. Sakr blé. Práce scénáristů totiž spočívá v tom, že si vezme knihu a vytrhne z ní každou druhou kapitolu. Z kapitol, co zbyly, pak vyškube liché stránky, následně ze stránek, které zůstaly, vymaže sudé řádky a nakonec vše, co mu zůstalo, kompletně přepíše do nesrozumitelné, trapné a naivní báchorky bez hlavy a paty, ale za to s patem a matem. Takovéhle filmy skutečně netočte, pokud totiž neumíte adaptovat knihu, tak se do toho píp. Tón tohoto příspěvku je souladu s časem přetrpeným usledování. Já bych chtěla říct, že s tímhletím komentářem nesouhlasím, ale možná, že tak trochu souhlasím ze 70%, protože co si budeme povídat. Tak trošku mě štve, že ve filmu nebylo spoustu věcí, jak už jsme třeba měli u videa minulej týden, tak proti vám mi opravdu ve filmu chybí a spoustu jiných věcí, které tam nedali. Je to tak, jak to je. Jako tenhle ten komentář není špatný a trošku mě mrzí, že teda dostal hodnocení odpad, ale jdeme se na to mrknout ještě dál. Jeden ze dvou snímků, u kterého jsem v kině usnul, což mluví za vše. Udělená jediná hvězda za trojlového pejska a bubáka v lese, který mě za těch 152 minut jediný zaujal. Hele, neusnul by si v kině, kdyby si nehrál po nocích Minecraft. Jako sorry. Jedna hvězdička a výstižný komentář. Nemám ráda Harryho Pottera. Lidi, když nemáte něco rádi, tak by bylo celkem fajn, abyste napsali z jakýho důvodu. S tímhle se potýkám třeba i já v komentářích. Napíšete mi, že jsem hnusná, jsem tlustá, že vypadám takhle a takhle. Jo lidi, já mám zrcadlo a mám jich hodně, mám tady dokonce zrcadlo z Erisedu a to mi občas říká věci, které nechci vědět. Mrkneme se ještě tak na 3 komentáře a pak se na to vybodneme, protože za chvilku by mi praskla hlava z toho, co ty lidi dokážou vyplodit. Já budu zahní do picha, ale co tohle sakra je? Jak to mohlo mít takový úspěch? Já se u toho nudil, jako snad u ničeho, možná Twilight. A přišlo mi to neuvěřitelně hloupé a infantilní, už nikdy víc. A komu to cpeš? Ježíš Maria, každý jsme jiný, každému se líbí úplně něco jiného. Někomu se líbí Harry Potter, někomu právě Batman. Já třeba nemusím Batmana. Jo, ty konce asi na mě se sypou fanoušci Batmana. Jura píše. Nemohu jinak, v půli jsem to vypnul, tak mě to otrávilo. Nechápu ty miliony nadšenců, asi jsem jiný. A to je dobře. Je super, že si to vypnul, si jeden z mála, protože ostatní to dokoukali a přišli teda o 152 minut svého drahocenného života, když mohli koukat na něco jiného. A skvělý, tohle to musím ale pochválit. Jenom je pravda, že nechápe miliony nadšenců, já je třeba chápu. Je pravda, že jsme hodně nepochopení jako Potterheadi nebo fanoušci Harryho Pottera, ale co? Jak jsem řekla, každý jsme jiný a tady to tvrdí i Jura. A dáme si poslední komentář, který myslím, že završí celou tady tu blejádu, kterou jsme tady měli. Ilema spíše. Pro děti dost skvělá pohádka, zfilmováno je to hezky, ale pro mne čistý odpad. Harryho už nemůžu ani vidět jednou a stačilo. Napíše, pro děti dost skvělá pohádka, zfilmováno je to hezky a dá k tomu hodnocení odpad? Lidi, proč? Tak k tomu dám já nevím 2-3 hvězdičky. Je to zfilmováno hezky, pro děti je to skvělý, ale dám tam odpad.
Moc krát děkuji, že jste se dneska na mě dívali, doufám, že se vám video líbilo a že jste viděli, co všechno dokážou lidi vyplodit za sebe. Kdybyste chtěli další díl na Harry Potter a tajemná komnata, tak mi sem hoďte 300 lajků. Určitě budu ráda za každý váš komentář, jestli jste se někdy setkali s nějakýma narážkama na Harryho Pottera, jenom kvůli tomu, že se to těm lidem nelíbilo, nebo se přidali k dalším lidem, kteří tvrdili, že Harry Potter je píp. A budu se na vás těšit u dalšího videa a doufám, že už to teda bude víc pozitivní než negativní. Mějte se moc hezky a ahoj! Forward.